jedeme do Prahy a za Cukim jedem a budem papat a bude... Musíte si vybrat kartu. Tohle není moje, bohužel. Tamhle stojí bobek. Takže, ještě než začne videjko, koukni dolů, jestli máš odběr. YouTube zlobí a odloží odběry a tohle videjko teď sleduje přes 45% lidí bez odběru. Tak na to koukni, když tak klikni na to červené tlačítko odebírat a my jdeme na videjko. Užívej! Ahoj, vítám vás u dalšího vlogu na tomhle kanále. Dneska tady jsme s Honzíkem, protože si jdeme vyzvednout jeho vánoční dárek. To byl vánoční dárek? Ano, to byl vánoční dárek. Ne, to byl narozeninový dárek. Ne, to byl vánoční. Ne, to byl narozeninový. Co jsi mi dal k narozeninám teda? To byl narozeninový dárek, protože jsi mi to dávala na streamu, kdy jsme slavili moje narozeniny. Takže to je narozeninový dárek. A... Já jsem si říkal, když jsme tamhle uváděli video, že se na mě tak blbě podívala, že no, narozeninový. A jedeme do Prahy, kde si Honzík zařídí Lamborghini Huracán. Hurikán. Hurikán, Huracán. Takže... Sledujte tenhle vlog, by to 100% zajímavý. A za 2000 lajků tady možná objeví i Cuky. Ne, koukám do zrcátka. Pan řidič. My fičíme do Prahy. Za 40 minut tam budeme. Tak, máme tady update o naší cestě. Už jsme na místě. Dorazili jsme na snad nejmenší benzínku v Praze. A teď tady čekáme na Cukyho. Máme tak cca 30 minutek, takže čekáme na Cukyho. Tady s Láchou. Jo. A potom jdeme řídit Lamborghini. Teda, já ne. Tady. Tady pán. Těšíš se? Jo, já jsem ale mrtvý úplně. To chce nějaký nakupávač. Vždycku. Já tě nakopnu. Se nesmí ani můj vtipů. Každopádně ozvu se, až tady bude Cuky. To znamená, že doufám, že už jste dali 2000 lajků. Jo, se toho nebojím. Míša, to je správný influencer, to není jak ty mladé. No, tak žijím, to je jedno úplně. Jak bych ohodnotil degustační menu dnešní? Bylo to dobrý, jo, fakt jako, že to bylo dobrý. Jo. Když mi dali hranolky, teda brambory místo hranolků, ale ty brambory byly výborný, takže jsem ti to dal. Takže jsi byl spokojený, že jsi spletl. Pan číšník věděl, co mi má dát, když mě viděl. Tak to je potom správný číšník. A jak to hodnotíš bodově? Kolik 8 z 10. Tak to je slušné. To jo. Já jsem si dala, prosím pěkně, já jsem nechtěla něco s nivovou omáčku, tak jsem si dala hranolky ze sírovou omáčku, kde byla niva. Ale hodnotím to 8 z 10, bylo to dobré. Nebo pojď se s budama. 8,5 z 10, bylo to dobré. Dámy a pánové, tohle není Huracán, ani Hurikán a ani Lamborghini. Kdybych zemřel, tak předávám klíčky Míše, aby Cuky měl na něco. Ne, předávám klíčky Míše, aby je pak dala Cukymu, který mu to auto bude platit. Co tady mluvíš, tohle musí říct. To bylo, když tak Míši auto, ale ona by s tím stejně nejezdala. Jak Míši auto? Asi bys to stejně asi podědil. Míšo, vyměníme? Bude to jako dědictví, až to bude chtít prodat, koupíš si to, vole. Tohle? No. Ne. Proč ne? Protože by to muselo být tak o metr vyšší ještě. Cuky, nejsi tak velký. Takový jo, no, kompenzuj. No právě já si musím kompenzovat. Jo, kompenzuj, už to vypím, prosím tě. Tak pomoc. Už to vypí, já nevím, proč držíš dvě kamery, jak mohu. No, abych měla i svůj vlog, ne? Je to kameraman, ne? Tak dámy a pánové, stala se velmi nemilá věc. Bohužel naší vlastní chybou jsme zarezervovali jiné auto, než jsme měli. Takže jsme nemohli řídit Huracán, ale mohli jsme řídit GTAčko. Co? GTA, ne? Což prostě jsme mi nechtěli, protože zase, jak řekl Cuky, na co budeš řídit auto, který tím už zapřed barákem. Prostě sem pojedeme příští měsíc a bude z toho aspoň další vlog, aspoň budu mít videjko a užijeme si to víc a naplánujeme to líp. Takže se máte na to těšit aspoň. Teďka jedeme za Marvexem, takže budete tady v tom vlogu mít i Máru třeba, když bude chtít. A tak. A teď jsme v tunelu, kdyby se to nepoznali, je to fakt super. Za chvilku je konec, takže já ukončím tenhle střih, aby mi tady nezbylo to světlo. Mějte se krásně, skladejte básně a čekejte na další střih. Čau. Under the water. Tamhle nahoře bydlí. Tamhle nahoře bydlí Mára. Aha. Tady neukazuj, ne? Já jsem ukázala mrak. Neukazuj, ne? Já jsem ukázala tady nebe. To nebo neukazuj. Tady. No tak tam bydlí Mára, no. Přesně tam. A on snad líknuli svoji vlastní adresu vůbec. Mohla se říká žrádlo.
Libovka, co? No tož mi hlaď, pak žeru při videu. Ty krávo. To výborný. Máš krávu nebo co? Všichni do popely. Výborný to bylo. Cuky, jak to hodnotíš? Od 1 do 10? 10,5. Máro? 11. Niky? 15. Míšo? 9. Honzo? To ještě musím zvládnout, já to nechám. Ale hodnotíš chuť? Výborný. Takže? Můžete nám to dnes. Kousek už jenom. To dáš, pojď. Dám to. Nedám. Nedám to. A to tu po nás zbylo. To už fakt nedám. Jak mi platí dohromady? Posvíť si na to, no Máro, posvíť si na to. Myslíte si vybrat kartu? Já si vemu tohle. Výborně, vyrobeno. Tak platím já, no. Tak to vám děkuju. Tak já to zaplatím. Tak, máte 2615. Dej tam 3000, my ti to doplatíme. Jo? Jo. Tak jo, tak 3000. Tak díky vám. Jako člověk by si na tenhle výhled asi zvykl, a to je jedna terasa ze dvou, pánové a dámy. A strašně se mi líbí tohle. Takže po našem nezdaru z výletu z Prahy jsme opět v Praze a ti, kdo hrají Valorant, tak určitě ví, co je tohle za budovu. Bohužel jsem se zase nedostala zatím jako hráč, ale jako host tady. Mám díkel, takže za tomu moc děkuju, tohle není moje, bohužel, ale já si určitě vysloužím svůj vlastní. Takže já vás teď vezmu tamhle nahoru do 10. patra a ukážu vám tajný záběr, jestli to jak se tam vypadá a nevypadá, takže se máte na to těšit. Ty si dám taky, vole. Zničený. Kdo? Hodně se to udělá. Hele, děkuji mnohokrát, ale ty jsi krásný, krásný byl ten. Taky mám se jít zeptat, ne? No, tak povídejte, povídejte. Milášek. No, jakože solidní velmi, se solidní. Pip, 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 a tam půjdu. Zrcadla všude, aby se viděl všude nahatej, takže... Je to studený? Jako, asi ne, když v tom jsou, ale... Čus! Čau! A nejde studený, to jasný. Blázen je to! Tak dámy a pánové, jak vidíte, je večer. My už jsme se s klukama a s holkama rozloučili. Takže teďka směřujeme domů, akorát už je tady velká tma, takže budeme doma až kolem. 9. 9. no. Kolem přestávkama na chcení, to bude tak 10. Takže já jsem ještě uzmu doma, že jsme pořádku dorazili, tak to bylo skvělý, bylo to dneska libový jídlo, že to na tu stejkárnu v Praze 100% doporučuji. Ví, jaká to je, takže... Já už jsem někam třeba hodně. Třeba. A máme tady další výlet do Prahy. Jo. Řidič Honzík. Já ti to nerozstyluje, jo jo, tak mi to nerozstyluje. Boťa, jdeme do Prahy a za Cukym jedem a budem papat a budeme rád nějakou tajnou misi budem dělat, takže se to dozvíte, kdybyte dál sledovat toto video. Spokojen? Já jsem spokojený, že když mám Twistera. A co ty? On je studený, to kurva. Studený. Ty vole, co mi to začne prdět ruku? Kámo, ne, tam strčím radši to v koště. Dobře. Já tam nebudu strčit první post, já to tam nestrčím první. Ty jste, kámo, mě to dá šok. Bang bang, a tady máme, bang, bang, tak zkus bang bang. Tak po 14 dnech jsme zpátky na stejném místě. Doufám, že dnes trefíme auto. A Honzík si konečně vyzvedne svůj narozeninový dárek. No, no doufám. Dneska nepřijede nějaká jiná značka zase, třeba Tesla. To by se ti líbila. Ta Teslička jo, Teslička by se mi líbila. Tak dám vědět, jak to dopadlo. Tak lásko vypadá, to vypadá, to jsme se letos trefili. Že? Tamhle stojí Bobek. Tak je to tady. Trošku nervózní, ale snad to bude. Fuj, je to nádherný auto. Takový hodně velký sen. A tak třeba kdybyste dávali víc sabů, tak by to mohlo být taky.
Lemry. Někdo se mi vrátil o chvilku dřív, jak je to možný? Já tady to auto nechci. Já si ho prodám. A stejně bych na mě neměl. Jak je to možný, že se mi vrátil asi o 15 minut dřív? No tak protože, hele, takhle, my jsme kousek od německých hranic a v Německu to svíští trošku jinak, no. Bylo to jako... Nechal tě na to šlápnout, jo? Bylo tam 6000 nebo 7000 otáček. Což... Na Lamborghini? To je velká palba, no. Doporuči zhlídnout si moje video. Jsem fakt nadšený. Fakt, jako asi to je vidět na mém výrazu, takže... Děkuju, lásko. Nemáš jak to? Pusím si chci dát. Miluju tě. Já tebe. Tak tohle byl pro dnešní vlog všechno. Děkuji, že jsi na něj podíval, byly to takový ústřižky z toho, jak jsme byli v Praze. A ukončíme to takhle hezky, že je Honzik spokojený, já jsem spokojená, že jdem domů a je mi teplo. Takže se mi to krásně skladujete, vlastně my se budeme u dalšího videjka. Zatím čau. Ahoj.